Takže já bych vás ráda přivítala u historicky prvního podcastu Big Shocku. Mám tady sebou Honzu Brabce. Honzo, už jsi někdy dělal podcast? Ne. Ne, je to poprvý? Úplně poprvý. A jak se u toho cítíš? Zatím nevím, ještě se s ním to neptala. Hele, já jenom takhle na začátek bych chtěla říct, že takový ty informace o Dakaru, o tom, jak závodíš a tak, tak toho je všude jako plno. A já bych chtěla trošku dneska jako zabrousit i někam jinam. Spíš jako k tobě, jako k takovému, k tvému životu a tak. Ale než se k tomu dostaneme, tak mě napadá jedna otázka. Když se řekne Dakar, co to pro tebe znamená a co si pod tím představíš? Když se řekne Dakar, tak to pro mě znamená asi sranda. Sranda? Prostě ježdění na místech, na kterých se nebo na který se normálně nedostanu, takže na to se každý rok prostě těším, protože to nejde, prostě nejde to, jinde jezdit takhle dlouho od někad někam prostě, takže to ono, akorát se nesmím ztrácet. No jasný. Když jsi začínal vlastně s motokrosem jako malej, měl jsi nějaký jako svůj cíl, kam se chceš jako nejdál dostat, nebo co byl takový ten pík toho všeho? Ten pík byl americký supercross, ale tam se mi to nikdy nepovedlo, ale za to jsem měl vlastně motokrosovou olympiádu v té Americe, v Butts Creek, s Jirkou Čeplákem a s Michalem Kadlečkem, takže to bylo prostě, to byl obrovský zážitek a jsem rád, že v té kariéře se mi to povedlo, protože nepovede se to každému, jako jet národy. Ty jsi vlastně v 8 letech odletěl do té Ameriky, viď? Po první jsme tam byli v 11. V 8 jsem začal na motokrosový motorce. A když jsi v těch 11 letěl do té Ameriky, jako fakt jako to byl dítě, že jo, v podstatě ještě. Jaký to tenkrát bylo, jako měl jsi strach prostě, nebo co, jak jsi se jako cítil u toho, když jsi tam? Já si pamatuju přesně ty moje pocity v tom letadle, když jsem seděl, tak jsem se hrozně těšil, že jsem to bral jako, že to budou prázdniny, jenomže to bylo 2 měsíce dřiny v 11 letech a hroznýho strachu, protože tam jsou obrovský skoky a tady v Čechách nejsou. Takže já jsem se musel naučit prostě skákat všechno tohleto, překonávat ten strach jakoby takovej a na druhou stranu to bylo fajn, jako prostě poznal jsem, jak ten sport se má dělat a poznal jsem, že to je můj lifestyle, tohleto. Když tenkrát, nebo teď, když se na tomu podíváš zpětně a měl by si porovnat jako ty podmínky v té Americe a podmínky jako u nás v Čechách, ten motocross, jako byl to hodně velký rozdíl, jak k tomu třeba ty lidi přistupovali, jaký třeba tam měli jako tréninky a tak podobně? To prakticky nesrovnatelný. Ještě před 15 rokama to tady bylo super, hodně tratí a pak se lidi zbláznili a nemyslím si, že to vedení toho motokrosu teďka je úplně to správné vedení, co by mělo být a proto to vypadá tak, jak to vypadá, že to jde od 10 k 5. Jako. Myslím si, že už je to tak na bodě 1. Jako, no. Sleduješ třeba tu českou motokrosovou scénu, jako vůbec nemáš? Vůbec. Nemáš potom přehled? Ne, vůbec. Ty jsi vlastně z vinařské oblasti, nebo pocházíš z vinařské oblasti. Netoužil jsi někdy potom jako být nějaký jako vinař, mít svoji vinici a tak podobně? Takhle, já vlastně svoji vinici mám, kterou jsem dostal od babičky a jako vinař takovej, to jsem asi netoužil být, že jo, to prostě takový to okopávání těch hlav, jak se tomu říká, nebo prostě starání se o to, to asi ne, ale uvidíme, třeba na starý kolena ještě bude vinař. A rád piješ víno? Jo, miluji víno. Miluješ víno, OK. A když si vzpomeneš na ty své začátky, byl jsi takový jako průseráš na škole, nebo ne? Strašnej, fakt strašnej, protože jako strkání si zrcátka za pantofel a dívání se holkám pod sukně a takový prosím věci. Prosím tě. A ředitelský důtky a takhle, ale všechno bylo v rámci
tý srandy v rámci tý legrace prostě nejak dneska se děcka tam mlátějí v 106. Vždycky to mělo, ta zábava měla být zábavou. Mm-hmm. Nikdy to nemělo být něco takového, že bychom tomu člověku ublížili, no, nebo prostě něco. Vždycky to byla sranda. A vzpomeneš si na nějaký jako největší průšvih, který si prostě udělal, kdy jsi třeba bál jít i domů, co jako bude? To bylo v první třídě, kdy, kdy jsme se dívali tenkrát, ještě to byly kostičky nebo něco takového. A já, jak jsem taky exot už odmala, tak prostě jsem tam viděl čerta, postavu čerta. No a teď jsem chtěl jako o té velké přestávce zaujmout, jo. Tak jsem vzal plastelínu a nalepil jsem si na čelo prostě rohy. Jenomže to nedrželo, tak jsem to musel prostě zamačkat nějak do těch vlasů. No a teďka to nešlo dolů, že jo? Co s tím? Tak jsem vzal ty nůžky, ty strašný, ještě komunistický nůžky. Takhle jsem to ostříhal. A když mě učitelka viděla, tak prostě mi to nějak jako doladila. Ty jsi byl podle hrnce. Poslala mě s obálkou domů. A na té obálce bylo napsané dělá za sebe čerta, nebo něco takového, já už nevím, ale tohle to bylo na tom prvním stupni a těch průserů samozřejmě bylo jako daleko víc. No jasný. Když jsi právě byl tady na té základce, tak hned jako úplně z první dobrý si prostě věděl, chci jezdit na motorce, chci dělat motocross, prostě tohle mě baví, nebo jsi měl ještě třeba nějaký jako další sen, prostě čím si chtěl být, někdo chtěl být popelář, někdo kosmonaut. Pilotem. Jsem ráda, že jsi na tohle téma narazil. Ne, úplně každý to o tobě asi ví, tak ty i můžeš vlastně pilotovat letadlo, že jo? Na čem to jako krachlo, že nejsi pilot, nebo jako chtěl by si lítat třeba s letadlem, co normálně prostě? Krachlo to na tom, že jsem se rozhodl jakoby pokračovat dál v tom závodění a nevím, prostě ten, jako ta, to letectví je mi strašně blízký. Prostě pořád cokoliv se motá okolo letadel, tak prostě chci být u toho, nebo okolo druhé světové války. Vlastně na Dakar mám přilby s motivama RAF, takže celý ten můj život je spojený s motorkama a s letectvím. A vím, že můj děda chtěl být pilot, jenomže on byl z 10 dětí a myslím si, že 7, to by řekla máma přesně, jich zemřelo a oni tenkrát dědovi nepodepsali vlastně rodiče jakoby papíry na to, aby se mohl stát pilotem, ne, takže ne. To. Takže já si pamatuju, že ve 4 letech už jsem s prababičkou maloval letadla a takhle to. Takže tohle by bylo asi takový jako ten druhý sen, který, ale aspoň jsem si ho splnil prostě tím, že jsem se naučil lítat vlastně s Cessnou a takhle, takže aspoň tak. No. Kdybys měl porovnat ten feeling, když jedeš na motorce a když letíš, jaký v tom je rozdíl pro tebe? Jakože? Já jsem na tu motorku tak zvyklý, že už to jako nevnímám. Ale pamatuju si, že když jsem dělal ten piloťák a ten instruktor instruktor mě učil pády a vybírání různých vývrtek a takový to, tak mi asi ve 2 kilometrech vypnul motor. A dělal blbýho, že neví. Takže ten zážitek prostě je pro mě nepopsatelný, protože říkám, na motorce jsem pořád, ale do toho letadla se dostanu párkrát teďka, protože ten trénink a Dakar a tak. Ještě jedna taková věc, kterou bych chtěla tady jako zmínit i pro diváky. Ty jsi vlastně teď měl ošklivej pád, kdy jste trénovali v Turecku, v Tunisku. A co se tam jako stalo, nebo když říkáš, že vlastně motorka je prostě celý tvůj život, tak jak se to stane, že prostě tam uděláš jako chybu nějakou, která tě pak stojí jako vlastně takovýhle... Skoro život, no. Byla to moje chyba, protože my jsme jeli s Martinem na focení do pouště a už jsem měl nějak tak po tréninku a asi jsem přehlíd prostě kámen nebo díru a tam mě vlastně katapultovala z té motorky
a měl jsem nějakých 6 zlomenin, ale největší problém byl v to, že jsem měl utrhlou kůži vlastně jakoby od zad, od páteře, od masa, od toho, a byl tam ten průsak té krve, takže potom ten krevní oběh nefungoval tak, jak měl, takže tam to bylo takový jako nahnutý se mnou trošku. I tady jako jaký to je potom tady tom všem se postavit zpátky, sednout na tu motorku, jako cítil třeba strach z počátku, nebo... Jo. Ono to je, když se na té motorce nejsem jistý, tak ten strach jakoby trošičku pocituju. Ale jakmile jsem si jistý, tak na té Dakarce, prostě s tou Dakarkou jsem byl tak sehraný, že už jsem ho prostě neměl, jako no. A teďka jsem tam jako přemýšlím nad tím a v té nemocnici samozřejmě 2 dny potom jsem přemýšlel, že tohle je konečná, jako tohle je prostě stopka, ale pak, jak jsem se začal dávat dohromady, chtěl jsem jet už Maroko, ale to bylo nereálný, protože ten sval na té noze jsem měl poloviční. No a teďka na Dakar si myslím, že budu 100% už. Jako tady to je právě takový, že člověk prostě samozřejmě je si vědom toho, že něco takového se může stát, ale potom, když ta situace jako opravdu nastane, tak to je nepříjemný, no, se asi potom s tím nějak vyrovnávat. Určitě jako, co se týká do toho Dakaru, tak samozřejmě musíš mít nějakou fyzičku, musíš mít to trénováno, ale dost tam hraje i ta psychika. Máš třeba nějaký jako mentálního kouče? Mám, no. Protože jak to třeba probíhá tady to? A bez toho to prostě nejde. Kor teďka řešíme právě to, ten problém a jakoby toho strachu v té extrémní rychlosti. A probíhá to... To bych si nechal pro sebe, tohle. Dobře, jasný, budu to respektovat. Máš třeba nějakýho svýho talismana? Nebo něco takovýhle, co s tebou vždycky na ten Dakar odjede? Ne, nemám nic. Nemáš? Ani ne, žádný ne. Rituál předtím, než jako... Rituál mám ten, že se, když jdu do etapy, tak se polo rozespala ještě v obleču a něco do sebe hodím, ale jinak jako, že by to bylo něco prostě, že bych se tam jako připravoval nějak vůbec, ne. Když jedeš, nad čím přemýšlíš? Máš třeba jako, že fakt vyloženě se fokusuješ na ten závod, nebo tam jsou třeba i nějaké jako myšlenky, které ti třeba ujdu, že si třeba broukáš nějakou písničku? Jo, přemýšlím, protože vím, že loni byla třeba rovinka, která měla 10 kilometrů, takže tam jsem měl zalehlej, měl jsem plný plyn a jenom jsem přemýšlel a prostě, co budu dělat večer, jako, co bude na večeři v bivaku a tohleto. A jako jsem tam naběhnou prostě myšlenky úplně, třeba když jsme se vynořili a přes ty hory u toho oceánu, tak samozřejmě to bylo, že zastavím a prostě musím si tady udělat selfiečko nebo nějaký věci. Ale to samozřejmě nejde, ale tam je dobrý třeba po těch 2 hodinách tomu mozku trošku ulevit. Mm-hmm. Trošku prostě ho refreshnout a pak se zase soustředit na to, no. OK. Teď trošku odbočíme. Co jsi dělal, kdybys vyhrál třeba 30 milionů ve sportce? Koupil bych si letadlo. Letadlo. A obletěl bys celý svět? Jo. Super. Máš jaký oblíbený seriál? Simsni. Simsni. Takže kdyby jsi mohl být seriálová postavička, tak seš... Líza. Líza. Proč Líza? Já nevím, protože ona je taková, že jako vždycky za všechno bojuje za to dobro. Já bych teda spíš řekla, že jsi Bart takovej. Nejsem. A nebo nejsem. Ten... Jo. Ne, já jsem Líza. Jsi Líza. Jo. OK, tak tohle asi nebudeme radši dál rozvádět. Aby jsme tady ještě nezaklouzli, aby jsme nemuseli zabrušovat a pak vybrušovat. Co jsi dělal, kdybys viděl mimozemšťany? Čau kámo, bych mu řekl. Čau kámo. A tohle je víno, to je náš nápoj. Ano. Přesně. OK. Kde je tvoje životní láska z dětství? Máš nějakou životní lásku, kromě svých motorek? Ty jo, mám, ale já nevím, jak se jmenuje už.
fuck. Ale tyjo, já vím, že jsme jí říkali Valerie, protože ona vypadala jak ze seriálu, teď nevím, jestli Beverly Hills nebo Melrose Place. A prostě to jsem jako, to jsem s ní byl úplně vyřízený, že jo. A to byla tvoje první pusa, nebo? A tam to bylo moje první nic ještě, protože ona mě nechtěla. Takže platonická láska. Jo. Máš nějakou platonickou lásku jako teď, nějaký jako holčičí crash? Je to nějaká celebrita, nebo nevím, zpěvačka? Holčičí crash, jo, mám. Co? Takže mi to dělá. No, neřeknu. Ty proč, jako? Nevím. OK, pojďme dál. Na jakým posledním mejdanu jsi byl? Na posledním mejdanu jsem byl měsíc a půl zpátky, když Kája Hanika vyhrál titul na silničních motorkách. Když takhle jako přes ten rok chodíš jako se takhle někam odreagovat třeba vůbec? Nechodím, vůbec. Letos jediný, no, co jsem dělal, tak jsem konvalescence. No. Takže jako fakt musíš tomu prostě obětovat 100% svýho jako času. Hele, teďka 100%, protože jo, měl jsem 4 měsíce skluz, takže jako teďka musím jít dvoufázově a včera mi trenér říkal, že ještě pondělky a pátky pojedu trojfázový tréninky. Takže jsem sám na sebe zvědavý. Jako. Ty vogo, jak to tělo jako snáší? Teď blbě, protože ono vlastně přišlo z toho léčení rovnou do tréninku, takže kolikrát jsou dny, že jsem třeba 6 hodin v posteli a jsem KO jako. V 7 spím, jak mimino. I jako cítíš na sobě, že prostě to už třeba nešlepe jak hodinky to tělo jako dřív, že prostě je, samozřejmě už máš nějaký X-tej Dakar za sebou, že jo? Ono to bude chvilku trvat, že jo? Protože to tělo se hojilo vlastně, to tělo hojilo 6 zlomenin plus ten obrovský hematom v těch zádech a nějak se s tím muselo vypořádat. Vypořádalo se s tím. A jakmile to šlo, tak já už jsem hned skočil do toho tréninku. Takže hned zase dostávalo bomby prostě. Takže já ještě nemám nějaký věci doléčený, ale už prostě musím jet, tu přípravu na ten Dakar. Do jaký doby, nebo jak si myslíš, že jako ten Dakar, kolikrát ho jako chceš jet, nebo máš tam nějaký cíl, který ho chceš dosáhnout, nebo když si řekneš tak a je to dost, to mi stačilo, prostě už nepotřebuju. Mám tam cíl, který ho chci dosáhnout a to je to, že nechci ani jednou zabloudit a ani jednou minout žádný bod. Teďka. Jak je třeba reálný, že bys to vyhrál? Je tam hodně velká konkurence. Jo, to myslím si, že to je dost nereálná věc. Protože ty továrny, každá má 5 jezdců a to si myslím, že pro mě je nereálný. Když vidím to tvoje tetování, no jsem si toho všimla i když jsi vlastně přivykal před focením, má to pro tebe nějaký význam? Všechno má vlastně, protože tady Brabčák drží přesýpací hodiny, v kterých je krev prostě, protože člověk nikdy neví, kdy odejde tady z toho světa. A tady je vlastně lepka, co to celý drží, prostě tady mám, tady je nebo takový náhrobek a je tam nápis pro ty, co museli umřít, aby my jsme mohli žít. A to je právě pro ty piloty z té druhé světové války, protože na to já jsem docela takovej neuchylnej, ale prostě je to pro mě srdeční záležitost. No jasně, rozumím. A kdy ses nechal poprvé potetovat? Jo, v 18. V 18. Vydržel jsi do 18, jo? Vydržel jsem do 18. A pak jsi hned utíkal na kérku. A pak jsem hned utíkal, no. OK. Když jsi tady zmiňoval ty nápisy a takhle, máš něco jako vyššího, v co věříš? Nemám. Věříš prostě v sám sebe a v osud. Protože jako těch bohů existuje asi tak 350, co lidi furt říkají, jako, takže prostě jako neměl bych se rouhat, ale nevěřím. OK, jako, já to respektuju, já taky jako nevyznávám žádnou víru, takže
úplně v klidu. Kdy jsi byl prezidentem České republiky, co bys udělal jako první? Kdybych byl prezidentem České republiky, co bych vyměnil celou vládu. Okamžitě. Z jedničky. Přesně tak. Asi se nebudu ptát, koho jsi volil, veď? Dobře. Je něco, čeho ve svém životě lituješ? Lituju tréninky, který jsem nevodil na 100% a lituju prostě mejdany, na kterých jsem byl a neměl jsem tam být. Okay. Skrz tréninky a skrz ježdění. A je něco jako ve svém životě kromě ježdění? Něco, co bys udělal jinak? Trochu jinak bych se choval sám k sobě a ke svému tělu. Protože to moje tělo dostalo už takový záhul, že už teďka v 36 letech se mi fakt blbě chodí. Okay. Takže to budu asi sobec, ale prostě trošku jinak bych se choval k tomu tělu. No. Rozumím. Kde se vidíš za 5 let? Já doufám, že na Dakaru. Ještě pořád, no. Mm-hmm. Doufám, že na Dakaru a pak uvidíme. Nějak jsem nad tím zatím nepřemýšlel. Je tam nějaká věková hranice? Ne. Takže a tak to... třeba potom napadlo ti, že by se třeba přesunul z motorky do auta nebo tak? Jo, taky. Jo? Taky. Že byste třeba s Martinem vytvořili jednu posádku a jeli společně? Jo. Co třeba rodina a děti? Já bys mít děti? Jako určitě, ale teďka asi to není na pořadu dne zrovna, no. I když včera jsem si dělal srandu, protože můj poslední kamarád z té party, tý motokrosový, z dřívejška, tak se oženil. Takže já jsem vlastně zůstal už poslední. V té bandy, jak to sám. Všichni, stále mlad. Všichni se ženějí, všichni roděj. A já jsem začal zjít Dakar, jako, takže... Ale tak každý jsme nějaký, každý no, máme jasný. Své věci. A každý si jako děláš to podle toho, jak ty chceš, a takže to jenom spíš, že mě to zajímalo. Teď vlastně tady na ten Dakar si vyměnil Marušku za Anešku. Ano. Si věnoval svojí babičce. Svojí babičce, ano. Tady ty názvy těch motorek jako dáváš to, protože ti to jako přináší nějak štěstí, nebo jako... Loni Maruška, to byla spíš taková sranda, to mě napadlo, jakoby, že... Janíček a Mařenka? No. A tohleto, tu Anešku jsem dal vyloženě na počest babičky, protože ta prostě mě fandila neskutečně a myslím si, že ještě tady měla dlouho bejt, protože jí srazilo auto, zrovna když šla z kostela. To je právě jeden z důvodů, proč nevěřím na bohy a na takové věci. Takže já jsem neznal, nebo neznám hodnějšího člověka, takže prostě jsem chtěl udělat to gesto, prostě, že aby na mě byla aspoň potom pyšná. To určitě je. Teď. Už teď, to je jasný. Doufám. Určitě. Máš něco třeba bez čeho, každý člověk má nějaký jako rituál, jo? Třeba když usínáš, tak bez čeho jako neusneš, je něco takovýhleho? Jo, bez audioknihy. Fakt? Bez audioknihy a teďka poslouchám třeba důmyslný způsob, jak mít všechno uprdelené, ale je to boží, jak teďka se rozmáhají všechny ty prostě... motivační a tyhle ty věci, tak tohle je úplně v obráceně, jakože fakt vsazený do reálního života. No, a úplně mě to baví, jako prostě tady tyhle ty věci. Takže jo, takže audioknihu a předspoň. Knížky jako takový čteš? Prostě v tištěný podobně? Čtu sem tam, ale zásadně válečný, nebo prostě vždycky dostanu na Vánoce na to válečný knížky. No, a to, takže v tom se šťourám a takže máš rád tady tu válečnou tématiku, prostě jo, historii. Jo, historii. Okay. Od první světový až vlastně do teď. Studená válka a takový no, věci. No jasný. Jsi jako třeba se v tom nějak jako hloubal, jako víš, že jsi třeba chtěl objevit nějakou jako nevyřčenou záhadu nebo tak? Že tam jako, že se týká historie, že jo, tak spousta věcí jsou jenom domněnky. Jsi no. Třeba někdy měl chuť jako potom nějak jako víc bádat a takhle?
Teďka momentálně to bohužel nemůžu říct veřejně, ale na něčem takovým pracuju, taky nemůžu zveřejnit, protože to je docela známý jméno, tak nemůžu říct. Ale jo, ale máme něco rozjetýho, no. Super. To tak třeba jednou budeš pilot, o víkendech budeš vědnář a do toho budeš mít nějaký své historický muzeum, kdo ví? No, jasný, no. Ještě, ale když jsme se bavili o těch mejdanech a tak, tak bych se tě chtěla zeptat, máš nějakou oblíbenou kapelu nebo nějakou písničku, co vůbec třeba posloucháš za hudbu? Jo, já jsem punkovej a, a asi Angels and Airwaves. Prostě na tom jedu hrozně dlouho, protože vlastně to pochází z Blink, tak tohleto asi to mě nikdy neomrzí, jako no, tady ta kapela. A hlavně mají stejný příběh jako by já, nebo ten Tom DeLonge, který rád jezdí na motorce a vlastně mají program, který se týká výzkumného programu NASA prostě a ty kosmonautiky a toho, takže tohle, co mě baví kolem toho jednak poslouchat, jednak sledovat a u toho se prostě tak nějak jako uvolním a dává mi to nápady aj pro svůj život, no. Máš nějakou svoji životní úchylku nebo obsesy? Nevím, někdo nestoupá na ty, na kanály, někdo ve 12-12 drží pěsti a něco si přeje. Já svým pavouk jako kráva. Takže teď, kdyby tady byl pavouk, tak se něco. No, nevím, zdrhám. OK. Takže ty jezdíš Dakar a bojíš se pavouk. Jo. Cool. No. Jako, fakt bys to ani nedokázal jako být v místnosti, kde je, jo. Jako jo, ale když bys tady dala tarantuly nebo něco takový, no tak proskočím tím. No a co v té poušti, tam musí být pavouci, ne? Tam, nevím, tam nebál jsem. Nebál se, že si třeba vyleze do spacáku? Ne. Tak třeba letos, jo? No to doufám, že ne. Ne, já tě nebudu strašit. Ale tady jako vidět někde tarantuly, tak mě zdrhám tím oknem tady. OK. Tak doufám, tam je pan, když tak rychle uhne, kdyby si chtěl proletět. Ještě jedna věc, máš nějaký místo na planetě, kam by se strašně toužil podívat, a ještě jsi tam nikdy nebyl? A těch míst je víc. Je to Antarktida. A je to Pearl Harbor. Z druhé světové války taky, že jo, tohleto. Takže tyhle dvě místa bych chtěl vidět, no. Na tu Antarktidu jako nějakou výpravu, nebo jakože, no, proč je to láká? Tam je zima. Je tam zima, ale mě to prostě tyhle ty věci, takový ty bádací mě lákají. Nebo ještě z té váleční tematiky proskoumat tu Mažinotovu linii ve Francii a tak. Takže je toho spousta, ale nejvíc jakoby takhle, kam vím, že se jen tak nedostanu, by byla ta Antarktida. No. OK, to je třeba jednou. A ještě poslední otázku, kterou mám. Řekni mi, jaký byl tvůj nejšťastnější moment v životě. Nejšťastnější moment v životě. Jo. Tak to ti neřeknu. Protože to nevím. Jako. Tak třeba na ně stále čekáš. Třeba to bude letošní. Hele, je to možný, ale to štěstí jakoby ještě to nepřišlo asi. Ještě stále na něho asi čekám, no. OK. Tak jo, Honzo, hele, já ti strašně děkuju. Doufám, já že taky. Letošní Dakar prostě totálně to tam rozbiješ, budeš mít mega štěstí, na všechno nezabloudíš. Já doufám taky, no. My to budeme bedlivě sledovat, naši fanoušci to budou bedlivě sledovat a těším se, až se vrátíte a řeknete nám, jaký to tam bylo. To je jasný. Tak jo, tak díky. Tak čus. Čus. Shock yourself.